jestli vzít si hypotéku ti pomůže nebo nepomůže, nebo naopak to bude velká překážka. Pokud člověk má hotovost, je to vždycky nejlepší vyjednávací pozice a dokáže člověk zajistit si co nejlepší cenu. Přece jenom lidi na to hodně slyší. A zvlášť v době, kdy ten trh se téměř zastavil, zamrazil se a když někomu řekneš, hele, mám tady hotovost, koupím to, můžeš třeba níže o 15-20% s cenou dolů, což není špatné. Nebo jestli peníze potřebuješ na něco jiného, kde by mohli vydělat více, to je taky hodně důležité si rozmyslet. Já mít ty peníze, já bych do toho šel asi za hotové.